Spinner. Fidget se Fidder. Fidget se Father, tak. Jo. Ale ta ještina, to je hruze. Jsem si říkal, že to je jak Indian, když se učí francouzštinu a zaskočí mu kost. A to slyšíte sami tu výslovnost. Písnička je to... Písnička je o tom, jak... Jak si Father vzal Peggy. To ještě není před tou písničkou. Oni se vzali, on pak šel za prací. To je takový odpěr. On šel za tému, že to vtipne. Ha, jasně. Tak ještě jednou, ale ta pěkná písnička, tak se zvěk, až to atmosféru. Ještě jednou, jo? Zkrátka se vzali, on pak šel za prací a 21 let se neukázal. Pak přišel domů, ne, to není vtipné, to je smutné. A prosím, paněť si někam... Dobrý, on se vrátí a ta písnička je o tom, jak, jak oni si povídají. Je to rozhovorný. Já bych jenom doplnila, že on je tam v jednu chvíli překvapen, co to ta jeho manželka má vedle sebe za mladého, vysokého muže. Přesně tak. A je to jeho syn. A je tam takový refrén. A když už vás tady Martin rozespíval, tak já bych vás naučila trošku irsky. Je to strašně jednoduchý. Je tam takový jenom popěvek. Oh, I know, I know, I know, oh, I know, a story mohry. Tak. Oh, I know, zvládnete. A potom... Jo, já vím. A pak ten konec je lásko mého srdce, story mohry. Chrochtá se tam, takže si pojďte všichni zkusit story mohry, jo? 3, 4, story mohry. Výborně. Tak. Můžeme to zkusit jednou s kytarou a pak navážeme. Ne navážeme. A nebo chceme to zkusit s kytarou? Chtějí to zkusit s kytarou. Tak si. Pan Lukáš musí určitě domů, tak. Čup, čup. Oh, I know, oh, I know, oh, I know, oh.